Nový umělý ostrov v Dubaji, Naya Island. Dubaj má už teď spoustu ikonických umělých ostrovů jako Palm Jumeirah, Jumeirah Bay nebo třeba Dubai Island. Tak proč je další ostrov tak výjimečný? Jmenuje se Naya Island a půjde o soukromý ostrov určený výhradně pro luxusní vilové bydlení. Podobně jako Jumeirah Bay. Je to projekt cílený na milionáře a miliardáře z celého světa, tedy na skupinu, kterou Dubaj čím dál víc přitahuje. Nachází se v samotném centru města, hned u Jumeirah, v těsné blízkosti downtownu. Vily tady budou mít nerušený výhled na moře, bez sousedů, kteří by vám koukali do oken. Projekt stojí pod Shamal Holding, který má zkušenosti se značkami jako Baccarat Hotel nebo Jumeirah Zabil Sarai. A to nejlepší nakonec, na ostrově vznikne Cheval Blanc. Ano, přesně tak, jde o luxusní hospitality brand od skupiny LVMH, pod kterou patří Louis Vuitton či Hennessy. Znáte ji možná z míst jako Courchevel, Saint-Tropez nebo Seychely. A teď nově i z Dubaje. Cheval Blanc otevře na ostrově 40 privátních vil s vlastním bazénem, a to v roce 2029. Celý ostrov technicky vznikne pod taktovkou developera Nakheel, který má s budováním umělých ostrovů bohaté zkušenosti. Palm Jumeirah je toho důkazem. Pro budování ostrovů Nakheel využívá společnost Van Oord, největší námořní výkopovou společnost na světě se sídlem v Nizozemsku. Proč byste měli o této variantě vážně uvažovat? Za prvé, jde o lokalitu, která se nebude opakovat. Soukromý ostrov u moře, v blízkosti centra města a pod dohledem značek jako Louis Vuitton a Cheval Blanc. Tím se Dubaj zařazuje po bok světových destinací, které tato značka považuje za dostatečně exkluzivní. Za druhé, je to nedostatkové zboží. Jen 3% všech pozemků v Dubaji mají přímý přístup k vodě a vlastní pláž. Tady máte obojí a navíc na umělém ostrově s limitovaným počtem vil. Za třetí, ceny budou v počátku výrazně nižší než ve srovnatelných komunitách, jako je například Palm Jumeirah nebo Jumeirah Bay od Meraz, kde se cena za metr mimochodem pohybuje od 450 do 520 tisíc korun za metr. Tady máte šanci vstoupit včas, než ceny porostou směrem k těmto lokalitám. A za čtvrté, projekt zaštiťuje vládní developer Nakheel. To znamená minimální riziko a maximální stabilita. Tito developeři jsou financováni vládou, ustáli všechny krize a mají přístup k těm nejlepším pozemkům. Infrastruktura se buduje přímo kolem nich, ne naopak. Naya Island se tak stane sídlem budoucí elity světa, která tady najde klid, soukromí, výhledy na moře a přitom dostupnost ke všem klíčovým bodům města. Luxusní segment je v Dubaji velmi likvidní a má smysl ho využít, dokud je ještě cenově dostupný.